Kámo, my jsme to našli, no nekecej. Hele, já prostě nevím, a smaží to. Kámo, každý večer je 11:15, jak to stíhá, kámo, on stíhá 3 děti, boxovat, kámo, a ještě chodí do social parku, hej, Jirka, ten je úplně nejlepší. Blízký době se Stroukem, kámo, dal bych se Stroukem, no. Dlouho jsem s ním teď nebyl v kontaktu, on chtěl CSK, ale to chtěl hrát tak před rokem, mám pocit. Kámo, s OG šamanem tady, OG retail. A je on čo. Máš šamana? Jo, jo. Kámo, ten je mega rare. To je snad druhý nebo třetí nejvíc rare charakter z shopu. Vždycky on je to rare a pak to přijde i pár dní potom, co zjistím, že to je rare. Nejvíc rare z shopu je Reflex, zelený. A ten přidali omylem, kámo, takže nevím, jestli se vůbec může do toho seznamu počítat. Protože toho nikdy nepřidají, si myslím. Oni omylem. Červený je za co? Červený. Byl černočervený. No. Ten je za to, že právě ho přidali, tak jako omluvu ti dali tady to černočervenýho. No. Zrovna dneska jsem to říkal ve videu. Tak. Nice. 75 white knock. Bacha nahoře. 100. Dělává si. OK. 80, ta to letí. No, nevím, kde má kámoše. Jo, pode mnou. Budeš hrát ještě někdy s Erikem Meldíkem? Tyhle, s Erikem... Spíš ne, to je taky prostě táta od rodiny, no. Už nehraje, ale zas ten táta od rodiny je Jirka Král. A ten kámo smaží každý večer. Takže vlastně, jakoby... No, mohl bych mu napsat. A on mě málem vyklepal ve Fatal Fieldech. Flashback. A máš to, zmetku. Ty jsi mi řekl zmetku, jo? Ten by to možná mohl mít ještě v ruce. Tak? Jo, 120. Tady s ním hraju box fight a ty mi ho takhle ustřídíš za... Ty vůbec neházíš, prostě si děláš. Já kdybych tady měl stream na tom druhém monitoru, tak netuším, že tady je. Tak a tohle bylo NPCčko, kámo. To bylo NPCčko. Nechápu to. Nevadí, ale už máme platinu, ale furt tu máme NPCčka. Nechápu to, proč tady dále nestaví to. A v publiku jsem měl, kámo, už nějaký NPCčka, který reálně krenkovali 90. Ale potom se zase zastavil, že udělali jednu. Nebyla to úplně 90, byl takový lehký náznak. No. Kámo, my jsme to našli, no nekecej. Hej, tak to je GG, to mám poprvý, to ani nevím. U mě. Deeliminuj se, tak to je neskutečný, kámo. To máš, tyjo. Mytický ten grappler. Nevím, že existuje. To bylo v kapitole 2 už. Jo, to vím, no. A že to je tady s tím, nebo ti za tebou? Ne. Nebo... Jsem dead, kámo. Ne, páně, jestli mě půjde vylutit. Ne, já měl grappler. Jo, vylutil mě, budou tady. Nice. 75, kreklej, nice. Bílých má, pojď na něj. Počkej, já tady mám brokovnici. Tak. Nice. Hej, kámo, kde je ten můj loadout? Vy mě eliminovali tady? Máš ten grappler? Ne. Doslova mě eliminovali tady? Ono to muselo odplavat, kámo. Ono to sjelo a muselo to odplavat. To jinak mi to nedává smysl. Mě eliminovali tady na tomhle místě, mám pocit. No, nevidím to, kámo. Tady, kámo, tenhle týpek to možná má. Jo. Já se dosím. 100. Je one shot. Já jsem 40. Ne. Aura teda, pro tu duo. Já viděl jsem, no. Je zatím. Nice. Kámo, to byla Jules normálně, tady tý jakoby... Ještě do městí. Tomu patří to ten grappler. Tady u nás? Jo. Dostal jsem záda. Dám hned shockwave, jo? To si jáš. Ty, žiješ? Jo, no, už ne, asi. Kdyby se v té vodě dal stavět, tak bych měl víc AP. On musíš první stěnu a pojet to na stěnu. Mám jako nebude málo materiálu. Vždycky postavíš tu stěnu do ksichtu, když jdu za tebou. To u nás, blízko někde. OK. Kamaru shockwavem nahoru. Můžeš taky? Můžu, no. Ale jsou dole. Tak. Nice. O, to chci. Tady je Mythic a to SMGčko. Stinger? Jo. Tady jsou poslední. Oni hantí to s tím tím grapplerem. Zabili ho. Poslední dva tady. Pode mnou. Mám high. Kámo, to je najťák. Tak to si děláš srandu. Edo najťák jak blázen. Hlavně měl prostě fialovýho spase a dal mi za 2 kila. Nice try. Dýpek byl hodně dobrý, jako ne, že ne. Dostal jsem bídu. Tady se fajtí. Jo, vidím.
ale vidím. Když mám ty zvuky, že je zaplý. Jo. Keř je schovaný jeden, zničil keř. Tady jsou. Tady stále to? 29 dobitých, tam vzadu, co leží? Jsem ho marknul ve vzduchu. Nice. A rychle na tamto. Nemám matro. 28 do bílý, protože je tady. Kámo, je nejlepší. Mám se jedno? Jo, to je ten, který se to respavnul. Já už nemám moc HP, no, já musím jít do zóny. A kámo, taky. To nebyl ty u mě. On jde taky do zóny. Je přede mnou tady. A já mám 0,34 HP. Když zemřeš, tak já přežiju. To je všichni hraju na pumpu, to je trapný. Jako já mám všechno, hele. To spleše. Počkej, týpek letí sem. Dostal 80, tady je, jo, vzadu, dostal 80 do bílej. Hoře, jo? On se rozpad, kámo, protože ho tady někdo eliminoval. Kam mě to nevystřelilo. Máš, jo? Jo. Nice. 36? 70, ten černoch. 36? Tak to je úplnej najťour. Knock. 30. 29. 30. 30. Tak mám snupu. Jo. Jdem na ně. Pojď na high radši. Track? Knock? Nice. Jde za mnou, jo? Jo. Vydrž. Máš ho? Ne. Je u mě. Má jedno. Se, jo? Dead. Nice. Beru si zametky, všechno si beru. Číry, buty. Jupa. Kámo, měli bychom tam jít. Pojď. Myslíš? Jo, stopro, to jsou poslední týmy. Jdem teda. Ne, kůrň, ty, tenhle má jedno. Kůrň, já to, ty vole. Já mám nervy. Nice. Jedna ve dva. Oni jsou spolu nebo proti sobě? Spolu, spolu. Vypadá to, že budou skartný. Nice. Nice, nice. Dodělej ho, ať ho nezvedne. Ty si splashuje rifle. Máš poslední náboj v brokovnici. Všechno přebít a meníčka. Mám mamut pistol, takže bych ho asi nefightil úplně na long. Jo, jo. Ano, nice. Pojď. Teď si 40 matra. Hezky. To je on. To je ten kluk s RTX GeForce grafickou kartou. To je on. Jo, ale bylo to nakloněn. Už kámo, to bylo. Celou dobu perfektně pod kontrolou jsem to měl. Kolik dostanem? Postupovka? Jo. Nice GG.